Čau, ahoj! Ahoj! My vás vítáme u dalšího videa, opět jsem tady s Chikitou. A jak už víte podle názvu, dneska to bude taková challenge, hra. Battle, souboj. Zkrátka, hádej, kdo jsem z Harryho Pottera. Každý z nás si dá takhle na hlavu gumičku, škrabošku, a za ní z těchto těch 70 karet, který jsem teď otočil, mu jeho soupeř vždycky jednu náhodně vylosuje. Třeba já prostě bych takhle vzal tohle, vím, že to je tohle a dám to Chikitě za gumičku. A ona bude hádat, kdo je. Na to, aby to uhodla, má 10 otázek. 10 fazolek. Za každou, kterou položí otázku, přehazuje do mý mističky. Rozumíme si. Mm-hmm. Paráda. V případě třeba, že těch fazolek bude zbývat ještě 5 a Nikča nebo já už budeme vědět, že jsem, já nevím, třeba Harry Potter, jo, a už to tak nějak budu tušit, tak si za zbývající fazolky můžu říct o iniciály té postavy, jo, což mě utvrdí v tom, že vím. Dál už se nesmím ptát, musím hádat. Je to jasný? V dnešním videu budeme mít každej 3 postavy. Jdeme na to. Niky? Aleši. Je čas hrát. Takže mám vylosováno, ukazuju na kameru. Jo. Pojď na to. Tak. Jsem žena. Ano. Jsem učitelka. Ne. Takže jsem studentka. To je třetí otázka? Ne. Jestli jo, tak tam hoď fazolku. Ne. To já si říkám. mám spojitost s bradavicema? Ano. Jsem záporák? Ne. Jsem v okruhu Harryho Pottera? Ne. Jsem ve stejný kolej jako Harry Potter? Ne. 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 Zbývají ti 4 fazolky, co zatím víme? Že je to žena, že je to studentka, že není v blízkém okruhu Harry Pottera a že není ani ve stejný koleji jako Harry Potter. Tak. Je jiný národnosti? Ne. je mi to jasný, jak to myslíš. Prostě ne, není z Kruvalu ani z Krásnohůlek. Tak to nemyslíš. Tak to nemyslíš? Ale jiný národnosti není prostě. Tyko, že by byl... Indigo. Není! Dobrá otázka. Není. Mluvili ve filmu spolu Potter s tou dotyčnou? Ano. Dáš mi iniciály? Za 2 fazolky? Ano. Ano, musím ti dát iniciály. Uršula. Uňukaná Uršula, je to tak? No jo, no. Tak dobře, tak máš jeden bod teda, no. Ráda. Tak, Chikito, losuj pro mě. No tak. To bude vtipný. Aha. Tak se ptej. Tak jo. Jsem jedna z hlavních postav? Ne. Ne. Fazolka. Děkuji. Jsem muž? Ano. Jsem... Promiň, no! Dávám i třetí. Jsem záporná postava? Ne. Jsem kladná postava, chlap. Jsem kladnej chlap. Jsem silnej, statnej chlap. Jsem silnej, statnej chlap? Ne. ne. Přežil jsem? Co? Harry Potterovi prostě, přežil jsem. Jak to mám vědět? Aha, takže to není natolik důležitá postava, aby tam byla jeho smrt případně znázorněná, jo? No. Dobře. aha. jsem vůbec čaroděj? Ano. Mudly tam vlastně vůbec nemám. Mě totiž jako chvilku mě to směřovalo k Dursleyovým, víš? Jenomže já je tam nemám. Ty vole, jak to, že tam nemám Dursleyovým? Ale to...
To bych ti neřekla, že není velký statný chlap. No, tak to je vlastně. To je moc statný Počkej, chlap. Není to velký statný chlap. Není to velký statný chlap, takže je to nějaká vyžindíra. Mám něco společného, ne s bradavicema, s ministerstvem kouzel? Ne. Ne. Takže s bradavicema. Cože? Ježíši, já asi vím. Dobře, tak jinak. Jsem profesor? Ano. Ano. Napsal jsem nějaké knihy? Ne. Ne, sakra, tak to... Ne? Ne. Opravdu ne? Asi ne. Asi ne, dobře, tak ty nevíš. Určitě ne, tenhle knihy nepíše. Dobře. Jestli myslíš tamtoho, tak ten to není, že se s tím chlubil. Dobře. Aha. Tak já jsem si to myslel. Takže nejsem Zlatoslav Logár, dobře. Počkej, já není to velký statný chlap. Jsem profesor Kratiknot? Jo! Jedna! To opravdu není velký chlap. To by mohlo možná hned jako dojít, jo? No tak dobrý. No. Jsi na řadě. Jsem žena. Ano. Mám spojitost s bradavicema. Ano. Jsem profesorka. Ano. Jsem stará profesorka. Ano. Nosím klobouk. Ano. Takže to je Megan Hagalová. Ano. Ty kráso, hodně dobře. Musím to dorovnat. Tak, můžeme. Má obvyklá otázka. Jsem silnej, statný chlap? Jsem starší než student? Ano. Mám nějakou speciální schopnost? Ano. Aha. Už vím, kam se pohybuju. Mám tady tři fazolky, protože tři postavy si myslím, že jenom tyhle tři to můžou být. Zkusím teda. Mám zvláštní schopnost. Jsem profesor? Ne. Ne, dobře. Jsem kladná postava? To je diskutabilní. Aha. No tak teď mě to úplně zmátlo. Teď si nejsem jistý, jestli nejsem Severus Snape, jenomže ten nemá žádnou speciální schopnost. Jsem Sirius Black? Ano. A já jsem si to myslel. Já jsem to hned věděl, že to bude buď on, anebo Lupin. Takže 2-2. No. Stále vyrovnáno. Máš zavřeté oči? Ano, to vidíš. Oh. Jsem žena? Ano. Jsem profesorka? Ne. Mám spojitost s bradavicema? Ano. Mám manžela? Ne. Jsem žena, nejsem z profesorka, takže jsem studentka. Mám spojitost s Harrym Potterem? Ano. Jsem mu blízká? Ano. Dávali si pusu? Ano! Cho Changová? Ne. Jak ono se jmenuje? Lily Weasleyová? Taková postava neexistuje, takže ne. Ne, tak jak se jmenuje? Jak spolu zůstali? No. Je to ona. Jseš správně, jenom to není Lily Weasleyová. Ginny Weasleyová. Ty jo, tak teď jestli já to nedám, tak si vyhrála. Tak uvidíme. Pojďme na to. Tak se ptej. Jsem žena? Ano. Jsem krásná žena? Jak prko? Jako. Ano nebo ne? No, tak asi jo. Asi ano. Jo, takhle. Fazolky, hele, tak to už byly dvě otázky. Jsem stará? Ne. Ne, aha. Jsem studentka? Ano. Jsem studentka a krásná jak pro koho? Jsem, jak pro koho teda, jo? Jak pro koho? Řekněme, já nevím, líbila bych se třeba Ronu Weasleyovi? Ne. Dobře. Zkusím takhle, mám sestru? Ne. Ne,
Takže nejsem Petilová. Jak pro koho krásná? Jsem v Nebelvíru. Asi myslím, že ne, no. Dobře. Já asi tuším. Jsem trošičku mimo? Ne. Ne? Tak netuším. Jak pro koho krásná? Jasně. No, jasně. Jak se zeptat a neurazit? Jsem šikmovoká. Jo. Jsem čočengová. Ano. To je prostě prdele, já ji řeknu předtím a budu. To je dobrá náhoda. Dámy a pánové, dneska to skončilo nerozhodně 3-3. Takže pokud se vám tohle video líbilo a třeba byste chtěli jeho pokračování, řekněme odvetu, dejte nám to vědět do komentářů nebo podle lajků. Pokud u tohohle videa bude víc než... Kolik dáme, Karle? 10? 15? Dáme 20. Ale znáš to? Dáš jim 20 a budeš tady čekat na půlku autobusu. Taky nám 25. Já tě, Karle, já bych jim dal klidně 15. Pokud u tohohle videa bude aspoň 15 lajků, tak se můžete těšit na jeho pokračování. Bavilo tě to? Jo. Mně taky. Pokud i vás, dejte nám to vědět. Mějte se pěkně. Čau, hez. Čau.